Takže podíváme se na moje oblíbený téma, který se nedávno dost řešilo na zahraniční scéně a tečka, to vypadá, že dorazilo konečně i k nám, reakce jsou krádež, některé technicky, ale zrovna v tomhle, já jsem na to nikdy nějak nereagoval na streamu, ale když, jsem, když se to hodně řešilo na Twitteru a tak, tak jsem si to mentálně v hlavě sám dost často jako argumentoval a přijde mi, že k tomu, možná. Co malý holčička. če, čet, če, čet, Že možná k tomu mám co říci, ale uvidíme, co tam bude. Děkuju Albínku. Děkuju, děkuju Albínku za nového Prime Saba. Vítej zde. Doufám, že se ti zde bude líbit. Děkuju za nového Prima. Čus, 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 Za chvilku začnu youtubery stávkovat. Okej, bobry, ok, ok, bobry. Tak dámy a pánové, každoroční opakující se debata o tom, jestli je reagování na content z YouTube na Twitchi v pořádku, se vrací. Epic. A předem bych chtěl říct, že mě vůbec... Přijdeme, že tenhle rok to bylo snad jako nejvíc vyhrocený. Jako reakční kanály jako takový se řeší už od té doby, co jsou na YouTubeu, což je vod jak živa. Jo a to mám pocit, že je vždycky debata, která se pořád jako řeší. A no, teď na si přemýšlím, jak je fakt pravda, že to je každoroční, akorát tentokrát mám pocit, že to řešilo víc, třeba kvůli Exclusive. Ale jinak je fakt, že to je každoroční debat. Nevadí, pokud jste nějaká streamující reakční mrtka, reaguje na tohle video a tak dál, akorát Jsem já, jsem já či, jsem já. A vy zase nesmíte mít námitky, když ničeho nic. Vytáhnu kvér a zabanuju vám Twitch, ha! Máme dobu, streamovat na YouTube, co se dělá? Ah, ne, dobrý, v pořádku, teď trošku normálnější to, OK? E, nevím, jestli jste si toho všimli, ale nedávno měl jeden z nejznámějších streamerů jménem XQC debatu s IT. Kámo, XQC měl tolik příležitostí na to, tam mít nějaký rozumný argumenty a on si všechny ty debaty úplně skurl tím, že byl idiot. To prostě, to je taká škoda, já, já to vůbec nechápu, to je prostě, to je neuvěřitelný reálně. Kleinem z kanálu H3H3 nebo podcastu H3H3, já nevím, i mě reálně přestal zajímat. Jako jeho Vape Nation. Represent the nation, yo. <laughs> Represent the nation. Oh. Yeah, Vape Nation. Já to bylo svého času prostě legendární video. Nicméně od té doby, co dělá jenom podcast, jít prostě nějak moc nesleduju. A XQC není úplně dobrý reprezentant Twitch streamerů, protože no, o, o, jemu je sotva rozumět, co chce říct, i když reálně ví, co chce říct. Můj oblíbený XQC klip.

se rozhodně extrémním způsobem zamotal do slovíčkaření a drobných argumentů a útočení na jednotlivý prostě výroky, který i ten pronesl, aniž by se vůbec snažil bojovat s nějakou tou hlavní myšlenkou, kterou mu i ten nějakým způsobem předkládal. oh, okay, sure. I mean, content, man. A samozřejmě že já, jakožto člověk, na který ho reagoval, mám pod... Prostě kámo nejlepší část rozhovoru, kdy XQC se zvedne a dělá prostě žížalů na zem. A je to jeho hlavní argument. Si tuž skoro každý Twitch streamer aspoň jednou, jako Agrelus na mě reagoval, Checkload na mě samozřejmě reagoval poměrně dostkrát. Já podle mě na Medojada reaguju poprvé. Tak, Premiéra. Dál. tak nejspíš mám, hádám taky nějaký právo o tomhle s tom mluvit. A mám pocit, že zkrátka teď je ten pravý čas. Minule, když jsem na to měl tak trošku náladu, vydal velice dobré video o tomhle tématu můj YouTube kolega Kmeon. Reakce, každopádně pokud vám nebude stačit tady můj názor, můžete kouknout i na jeho video potom. Reakce... Tak nebo tak, jsou technicky vzato pravděpodobně nelegální. YouTube a Twitch musí totiž tak nějak fungovat v režimu, kterýmu se v Americe říká safe harbor, nebo bezpečný přístav. A abyste mohli být jakožto internetová stránka, kam lidé nahrávají nejrůznější obsah považování za tady ten bezpečný přístav, tak musíte dát těm společnostem, který tvoří content, nějakou možnost. Tenhle ten content prostě zase. Uh, označit jakožto nelegální, jako content, který jim škodí a tak dál a tak podobně. Ty společnosti tohle teda na YouTube nějakým způsobem dělají s pomocí copyright strikeů nebo s pomocí takového nižšího levlu levelu copyright strikeu, u kterého vám zkrátka jenom seberou třeba všechny peníze z vašeho videa, což dělají speciálně Warner Brothers, je vidět, že jsou ve finančních problémech. A to všechno je moc hezky, ale podle čeho se tyhle společnosti řídí, když chtějí zjistit, co vlastně je legální a nelegální obsah a tak dále tak podobně, je to zákon o Fair Use, který v Americe... Jo, a tam zrovna potom u reakci se řeší jak moc je ta reakce takzvaně transformativní content, jak moc je ta jak moc tam ta reakce přidává něco k tomu aby to mohlo být prakticky samostatný video, jo? Že to, že to je natolik, natolik přidaná hodnota, že se to nedá považovat za nějaký parazitování a tam je to, jako, pak, tam to pak začíná být jako docela sporný, Jo, prostě je transformativní content, když vlevo nahoře je streamer a přidá jednu minutu kontentu navíc, nebo musí přidat půl hodiny kontentu navíc, musí přidat pár vteřin kontentu navíc. Nestačí jenom, že tam je, jo, je to, je to takový, Hmm, hodně hodně nespecifický. Říká něco ve smyslu, že člověk má právo použít víceméně jakoukoliv část nějakého díla, ať už je to film, kniha nebo cokoliv jiného. K recenzi parody a různému jinému transformačnímu obsahu ale je to podmíněno tím, že využije jenom ty nutné části daného díla a zároveň, že jeho výtvor nebude moct sloužit jako náhrada za toto původní dílo. A celý je to napsaný poměrně dost vágně a je docela složitý to nějakým způsobem interpretovat. A toho mají v Americe soudy, aby interpretovali podivný šitozně napsaný zákony, že ano. A Fair Use je jedna z těch věcí, které zkrátka vznikly víceméně před internetem a v době internetu, kdy najednou spoustu lidí může využívat obsah k různým meša. <laughs> Barbenheimer, nejlepší kolaborace, ještě že to zákony umožňují. Pům parodím a tak dále, tak podobně, je už složitý vydedukovat, jak by se tyhle ty práva měly vykládat. A ano, myslím... Já doufám, že nikdo neudělá ten můj AI cover v Barbie, to... To doufám, že je situace, která nenastane. Myslím, že souhlasím v celku s excusem, pokud se vůbec dá říct, že to len z toho řekl, že tyhle zákony jsou zastaralé a nejspíš by se měly změnit, protože doba se rozhodně změnila. Výrazně od doby, kdy vznikly. To je teda hádám tak trochu první problém všech reakčních streamerů, že jakmile se chtějí s někým začít hádat o tom, že co dělají, je v pořádku, tak prostě a jednoduše musí zákonitě dojít k tomu, že možná je to morálně OK, možná to těm kanálům pomáhá, ale tak nebo tak je to technicky vzato protizákonný. No, Protože logicky, když streamujete, nemáte to video obvykle předstříhaný, připravený na to, abyste tam měli jenom části, ke kterým máte co říct a tak dále, tak podobně. Debata o legalitě, reagování teda. Zároveň je taky sporný, kdybys nějaký části vynechal, tak uh, můžeš hodně... Takhle, kdybys vybíral jenom určitý úseky z videa, podle toho, co se ti hodí, co k čemu máš co říct, tak by se spoustu lidí s tebou hádalo, že záměrně vytrháváš věci z kontextu a aby se snažil ten původní obsah překroutit. Dejme tomu, když se řešil nějaký drama nebo něco takového. Postrádá tak trochu smysl, evidentně je to minimálně v nějaký širý zóně, taky se to musí soudit reakce od reakce a tak dále, tak podobně. speciálně XQC a Hasan, což jsou teda dva extrémně velký zahraniční. Jo, hele, u toho Hasana na jo, já třeba nechápu to, že oni pustějí video a třeba prostě na 20 minut jdou do pr... A kdyby se to dělo na Twitchi, tak OK, dejme tomu, já sám jsem to jako párkrát v minulosti dělal, ale oni kolikrát prostě odejdou do pr na 10 minut během té reakce a tu reakci pak i uploadnou na YouTube a to je prostě, to je vizární za mě streamer, já, mohl bych tam zahrnout, já nevím poky main, já nevím jestli to reálně ještě dělá nebo ne a spoustu dalších tady lidí, já reálně na stream většinou prostě moc nekoukám jo. ale co jsem tak viděl, tak jo, spoustu těchhle lidí je prostě live 12 hodin denně, je logický že tam budou nějaký hluchý místa a ty hluchý místa prostě vyplňují s pomocí YouTube videí dobře, takhle to evidentně funguje Funguje. Většina lidí ale nemá prostě problém s tím, když streamerzy na něco koukají na Twitchi, protože to je aspoň jiná platforma, ten obsah je živý a tak dál. Ano, na Twitchi se dá technicky vzato koukat na to VOD, prostě se kouknete na ten stream zpětně, na záznam, ale to většina lidí na Twitchi prostě nedělá. Jsou tam... lidi, co koukají na Twitchi na záznamy, to prostě... Takových existuje doopravdy málo. O žádným nevím. Kvůli tomu, že ten obsah běží živě a tady je taková zvláštní hádka. OMG, oh reakce na reakce. Chtěl to myslit, třeba samotná přítomnost chatu je nějakým způsobem transformativní pro to video. No nejspíš ne dost, aspoň ne podle toho, jak v současnosti funguje ten zákon, ale zkrátka to, že streamer vybere nějaký video, pak se na to díváte s nějakou partou lidí, můžete si to psát. Ale zrovna bych řekl, že cloudové reakce jsou dost transformativní, vzhledem tomu, že je schopnej ke každému jednomu bodu a každé jedné věti ve videu něco říct. Tam jako tam on vyloženě udělá z desetiminutového videa dvouhodinovou reakci, tam bych řekl, že to je transformativní až moc. Je jiný zážitek tak nějak, než když se prostě na to díváte normálně. Je to jako, kdybyste se hádali tak trošku o tom, že sledovat seriál v televizi a na streamovací službě je to samý. Jako, ne tak úplně. Kdyby něco neběželo v televizi, tak se na to určitě spoustu lidí nikdy nepodívá, protože to třeba na streamovacích službách nikdy nenajdou, nebo to prostě zastíní nějaký jiný, možná kvalitnější obsah, kdo ví. Tak to prostě by přesně mohlo fungovat, jo. O čem se teda lidi hádají? No samozřejmě o moralitě reakcí jako takových a o tom jestli reálně youtuberům pomáhají nebo ne. Můj názor ve zkratce je, že jim nejspíš tak nějak pomáhají. Proto jsem taky úplně v pohodě s tím, když lidi reagují na můj content, klidně si to dělejte. Let's go. A zároveň mám pocit, že je reálně neprokazatelný, jestli reakce kanálu skutečně pomůže. True, true. A tady k téhle části ale já nevím, co tam ještě, já to všech chlupů nechám hrát, protože myslím, nevím, jestli nám ještě Medoje dá nějaký příklad, nebo něco takového, ale tady tohle je asi ta nejvíc zásadní část, podle mě. nějakým zásadním způsobem, nebo mu dokonce třeba i ublíží, což někteří lidé tvrdí taky. A to je právě ten problém, když potom začne tady velká debata ohledně nějaký morality toho dávání reakcí na různý videa na YouTube. Samozřejmě tu máme... Vysoce transformativní obsah, který je podle všech v pohodě, kdy experti na nějaký téma. OK, dobře, tak to už je trochu jiný téma. Hele, uh, za mě je to dost fajn v tom, uh, že ty, když děláš reakci na někoho a jak hodně z vás ví, tak já sám děláme třeba nějaký dokumentární videa na hlavní kanál, do kterých kolik rádou prostě hodiny, pokud ne deseti hodiny práce. A jsem naprosto v pohodě, když na ty videa někdo reaguje a ba naopak jsem rád, když na ně někdo reaguje. A teďka, dost důležitý důvody k tomu, proč ty, nebo respektive zasadím to dostane tvůrce, na tebe, když někdo reaguje, tak většinou ten člověk, co na tebe reaguje, má z hodně velké části komunitu poskládanou úplně z jiných lidí. Lidí, co by teoreticky nikdy nemuseli narazit na tvůj obsah. A to jsou prostě stovky tisíce nebo deseti tisíce lidí, co bez té reakce by nikdy nemuseli vidět tvůj obličej, nikdy by nemuseli vidět tvůj obsah. A pro tebe jakožto tvůrce je to doslova reklama zadarmo. A teďka hodně lidí se hádá v tom, že dobře, když ta reakce je na YouTube, tak uh, teoreticky jako tomu tvůrci vykrádáš nějaký zhlédnutí a ten, uh, ten tvůrce přijde o nějakou sledovanost, což je samozřejmě diskutabilní a je to, uh, to férový názor. Podle mýho názoru to, kolik nových lidí pozná tvůj kanál stojí výrazně víc za to, než těch potenciálních pár zhlídnutí, o který bys přišel kvůli té reakci. Já jsem třeba měl, uh, když jsem měl video o Míšových šílenostech, uh, třeba tak rok zpátky, No, to bude víc, to bude tak dva roky zpátky, ale to je od To video má nějakých 200 000 zhlédnutí. Checkloud na, na to, video udělal reakci a ta reakce má dost možná o trochu víc, jak to moje původní video. Má třeba 210 000 zhlédnutí, něco takového. já to tady možná to můžu aj rovnou najít a toto. To netahám vodní Jo, a ještě najdu tu cloud reakci. Ale to taky neplatí furt. Um, my musíš trochu asi upřesně, jak to myslíš. Jo, hele, tady je to moje původní video, dobře, tak má má ta necelých 250 tisíc zhlédnutí, takže má o trochu víc, ale ta, cloud, ta, cloudová reakce má 216 tisíc zhlédnutí, takže je to, je to, je to poměrně jako skoro to stejné číslo. A teďka, bych jako mohl říct, teoreticky Cloud mi vykradl nějaký diváky. Teoreticky, kdyby Cloud, a to je to, je to nejhorší, a to, to, není jakkoliv prokazatelný, takže já bych si mohl říct, bez Cloudové reakce by to mohlo mít třeba 270 tisíc, 300 tisíc, nebo 260 tisíc, ale, a ta cifra je jakákoliv, Definitivně to není, že když to jeho, když to jeho reakce má 200 000 zhlédnutí, že to moje video by automaticky mělo od dalších 200 000 zhlédnutí víc. A a Cloud má hlavně úplně jinou komunitu diváků jak já. A já jsem jednoduše rád, že ta jeho komunita, ta jeho cílovka, kterou já bych bez Clouda nikdy neoslovil, sám od sebe, tak mohla narazit na ten můj content právě skrze to jeho video. A teďka někteří z nich to vypustí z hlavy, nechají to být, už jako nezájem, prostě zajímavý video, dobrý. Ale někteří z nich si mohli říct, OK, fajn, zajímavý video, sice jsem tohle video od něj už viděl, ale jdu na jeho kanál, jdu se podívat, co za podobný videa k tomu má, a hele, třeba tady Fizio nejdraž, nejdražší video selhalo, podívám se na to, zajímavý content. A to za mě je v tomhle ohledu o dost cenější než nějaký potenciální zhlédnutí, o který bys mohl přijít, že z té reakce tam je strašně moc lidí, kteří by tě nikdy předtím nemuseli znát, nikdy neviděli tvůj obličej a díky té reakci ho znají a viděli. Zase jsem to řekl co nejvíc smysluplně. A to teďka rozebírám, to teďka neberu v potaz to, že v té reakci od někoho jiného, jednak k tomu videu můžeš mít zpětnou vazbu. Od toho samotného tvůrce, co na to reaguje, ale zároveň můžeš mít zpětnou vazbu od jeho komunity. Obzvlášť pokud jde to na Twitchi, tak můžeš mít zpětnou vazbu na to video z toho jeho chatu, což za mě je zase něco, co já hodně ocením. Já brál koukám, jak na, na třeba na moje videa prostě reaguje chat, ale chápu, ne pro každý to je priorita a ne každýho to prostě zajímá, tomu rozumím. Ne, že bych tomu nevěřil, tohle někdo udělá, to je nejmenší procento lidí, komu by chtělo tolikrát, tolikrát, tolik klikat. Hele, já upřímně jsem skrze reakční kanály našel hodně nových kanálů. Ať je to Ladvik, ať je to Moist Critical, to jsou fakt jako lidi, přes kterých já jsem osobně objevil fakt spoustu nových kanálů. A já osobně, to samý exkluzivně on reaguje jako na hodně klipů. A upřímně, já jsem poprvé, například Daily Dose of Internet. Já jsem poprvé o tomhle kanálu slyšel u Excusího, kdy jsem to sledoval u něj na streamu a potom, sám jsem se šel třeba na stream podívat na nějaký Daily Dose of Internet klipy, nebo sám nějak mimo stream, jo, ale pointa je, já bych bez xQcího nevěděl, že ten kanál existuje, eventuálně bych na něj třeba narazil, ale narazil jsem na něj o dost dřív, díky tomu, že jsem to viděl právě u něj, čeká, projedu bylo ještě předtím v chatu, mm. Mm -mm. Řeknu takhle, když uh, někdo udělá video o nevím třeba Fortnite a někdo rozhodně na něj udělá reakci, tak stačí se domluvit a uh, ten, co dělá Fortnite, tak má free odběratele likes a zhlédnutí. No, o tom teďka jako mluvíme. A... Uh, jediný Fiola se stěžoval, že uh, robili epizody Indiana Čeky, mal asi trikrát víc zhlédnutí a nevěděl, jak to vyřešit. Hele, já beru, že někomu to vadí. OK. Hele, pokud někomu vadí reakce na jeho obsah, tak to je naprosto fair z jejich strany, oK? Lidi mají právo na to říct ne, nereagujte na moje věci, mě to nezajímá a já ty reakce nechci a nemám to rád. To je naprosto fair, to jako. To je za mě jako validní stížnost. No Když uděláš 20 reakcí na stejného tvůrce, tak už těch nových diváků, o, co by nikdy nepoznali, bude značně méně než u první reakce. To přijde nesouhlasím. Je, hele, dám třeba příklad Fyziho. Já když jsem poprvé začal reagovat na fyzio videa, tak ty reakce měly třeba 10-15 tisíc hlédnutí. A teďka, když na nějaký videa koukám, což já vím, že to je trochu jako jiný příklad, že fyzie je jako bizární content a není to jako zas tak seriózní a je to spíš ze strany. Ale teďka třeba poslední reakce na fyzio měly kolem 100 tisíc hlídnutí. Takže tam bych řekl, že tam zrovna ten nárůst těch diváků je, je dost jako velký. Obzvlášť těch nových diváků, co o tom kontentu předtím nevěděli. Jo a chápeš, a to je zase to, že třeba lidi by na to samotný fyzio video neklikli, že si řeknou prostě nějaká, nějaký video pro děcka, a... ale za to třeba na tu reakci se podívají, protože jednak je to úplně jiný algoritmus, ta reakce, nebo takhle uh, algoritmicky je to prostě úplně jiný video a hlavně to působí prostě úplně jinak v tom feedu. Ačkej, ještě jsem, jo a ještě co jsem koukal, tak twit v Twitteru to ještě někteří lidi hájili v tom, že potom, co se podívali na nějakou reakci na YouTube, tak se jim začalo doporučovat dost videí od tvůrců, o kterých nikdy předtím neslyšeli. Což samozřejmě nemůžu nějak potvrdit nebo vyvrátit, že by to fungovalo, ale jenom říkám, že to je taky možnost co se jako někomu stalo. Mm -mm. Tak zevčetu. je Záleží, koho se to týká a nějak to natáče jako například Duklok, že natočí reakci na někoho len raz a potom už ne, tak se to teoreticky toho týkat může. Jasně, ale tak hlavně jsou taky youtubeři, co by bez reakčních kanálů neexistovali prakticky by se dalo říct, jako třeba Ondra Vlček, že jo, který bohužel už teďka nenatáčí, což je extrémní škoda, ale řekl bych, že jako dost lidí to třeba vyletěl i díky reakčním kanálům. Hmm. Potom je ale otázka, či chceš dávat pozornost bizarnímu kontentu, jako keď lidi a hovory a šugrdeny, jako je hro, uh, hrozná potom na to reagu a robí a tomu reklamu. Takhle, jednak ten, uh, jednak zrovna Sugardeny je osoba, která má dost jako sledovanost sama o sobě, i bez reakčních kanálů. A tady tenhle ten jako argument, že reakční kanály tady v tomhle ohledu přikládají do ohně nebo něco takového, ono je to takový oboustranný, jako teoreticky jo, na druhou stranu ne, protože ty lidi, když se dívají na ten bizár, tak se nedívají na ten bizár přímo, ale dívají se přes reakční kanály. Takže jako všeobecně rozšiřuješ o tomto povědomí, ale na druhou stranu většina těch lidí, co se na třeba tu tvoji reakci podívá, tak bych řekl, že u těch bizárních příkladů už vědějí, kdo to je. Vědět třeba, kdo je Sugar Danny, vědí, kde je Shopaholic Adel a právě se dívají, protože zajímá, jak někdo jiný se směje tomu bizáru, který, který, oni znají a kterýmu se oni smějou také. To dává to jasno, hrozně jako blbě sformuloval, ale se to dává nějaký smysl. Takže zrovna jako ty bizár, ty bizár fluenceři jsou něco, co bych řekl, že lidi, co na to dělají reakce, tak profitují především z toho bizáru jako takového a z těch lidí, co ten bizár už právě znají. Třeba si tam ten bizár doslova vyhledává. To už je, že je jeho věc. Mělo by se říct, že já teoreticky bizár taky vyhledávám, že jsem třeba začal reagovat na bouchala nebo něco takového, ale koukám na to jako hodně proč z recese, ty reakce nejsou nic vážného, ale nic to nemění na tom, že to je nějakým způsobem vyhledávání to bizáru. Mm -mm. Takže tak, hele, já nevím, jestli jsem to sformuloval nějak dobře, dost možná se k tomu ještě vrátím, protože si vzpomenu, že jsem něco chtěl říct, takže omlouvám se, pokud to neznělo Uh, tak, jak jsem to měl přesně na mysli a pokud jsem nějaký věci trochu pokroutil, když tak se ještě k něčemu vrátím, když mě něco napadne. Shopaholic mi přijde, že doslova žila na reklamě, její komunita je uh, ju opuštěla a potom na to začala reagovat a podobný, potom začala na schvál robit bizáry, lebo věděla, kdo na ni reaguje. No ale ten důvod, proč na to reagovali streameři je jednoduchý, protože to po nich chtěla jejich vlastní komunita. Ale ty v moment, co bereš YouTube a streamy jako práci, tak ty prostě děláš to, co chtějí lidi a to, co má největší uh, reakce od těch lidí, nebo nějaký dosahy. Jo, kdyby, kdyby lidi jako, kdyby ty lidi nezajímala šopoholika Dell, tak se nedívají ani na ty reakce voní, ale zrovna tady v tomhle, uh, jednak jasně, a to je to stejný se dá říct o reakcích, jo? lidi budou dělat reakční content do té doby, dokud ho lidi všeobecně budou sledovat. A to samý tady u těch bizar influencerů. Ale nesouhlasím s tím, že by komunita Shopoholic kadel ji přestala sledovat, nebo zrovna to zrovna nějak upadala. Lidi Shopoholic kadel, sledovali furt a samozřejmě měla tam nějaký výkyvy, ale pořád měla lidi, co ji prostě sledovali jako nějaký ten guilty pleasure. Že se prostě na to podívali, aby si řekli, že jejich život vlastně není a ani zas tak naho. Dobré, tak jo, budu pokračovat reagují ku příkladu na něčí video o tomhle tom tématu, nebo když já nevím, tady Skalagrim reaguje na Adoreu Olomouc, nice, reprezentace Olomouc. tady českých šermířů, dobrá práce, a, a Skalagrim je taky cool týpek mimochodem, čili on jakožto expert, takový samozvaný nebo co, na bojový umění meče, historii a tak dále, tak podobně, reaguje na video, který ukazuje, jak by třeba mohl vypadat realistický filmový souboj na meče, že jo, a měl k tomu co říct protože je to víceméně expert na tohle z to téma, nepustil celý video, dal odkaz na Adoreu Olomouc pod video a ještě řekl, že je to skvělý kanál a že by se na ně všichni měli jít podívat. Čili tohle je prostě Estir Reak. Jo, ale za těch reakcí mi přijde jako automaticky, že bys měl to původní video dávat do popisu. Jo, to mi přijde, že to je jako už automatická věc, která tam prostě je vždycky. Chce, nikdo s ní nemůže víceméně mít žádný problém, že ano. I když je to video puštěný jako celek, tak pokud streamer tak nějak aspoň řekne, nebo ten reagující aspoň upozorní na to, z jakého je kanálu a tak dál, a má co říct k danému tématu, tak s tím nikdo nemá problém a, a aspoň obvykle. A tady bych se chtěl prostě zastat víceméně všech českých streamerů, který jsem kdy viděl na něco reagovat, nebo reakčních kanálů, co jsem viděl na YouTube. U nás jsme pokud by neměli žádného úplného košťála, který by prostě bral celý videa a jenom seděl v rohu a dělal, hehe, hehe, dobrá práce, kámo, jo, souhlas. Nebo něco takového. Takže takovýhle kretény, mám pocit, tady tak úplně nemáme. Možná, že jo, možná jsem si toho jenom nevšiml. Přemýšlím, myslím, že ne, ne. Jako takhle, já mám třeba občas reakce, se které se jsou založené ale ty většinou nedávám na YouTube, když ním jako nemám moc co říct. Byly třeba nějaký věci, kdy jsem reagoval na Jirka vysvětlé věci a byl jsem třeba hodně do toho videa a prostě neměl jsem k tomu moc co říct, tak to jsem nedával na YouTube. Ale jako hádám minimálně Cloudovi a Grailovi Arcadebullovi, tady těm velkým lidem, od kterých jsem prostě pár reakcí jak nějak zkouknul, tak se to obvykle aspoň nestává, že by dávali podobný content na jejich hlavní kanál, že ano. XQC, Hasan a jiný velký zahraniční streameři, Tohle to ale občas dělají a právě tady nastává ta situace, se kterou mají lidi asi ten největší problém. On existuje teda kanál Dark Viper a existují celkově odpůrci reakcí obecně, který zkrátka tvrdí, že i to... Dark Viper mi upřímně přijde, že už to reálně hrozně, <laughs> hrozně milkuje to téma. Jo, že on už, on už jako řekl všechno, co chtěl říct těch v těch prvních dvou, třech videích a teďka mi přijde, že už se v tom začíná docela dost opakovat a... Hlavně jako já to chápu samozřejmě, jo, a v té pozici bych dal to samý, ale mi, že tam tolik nejde na to, že pojďme zhejtit reakční mrtky, ale prostě ty vole to téma na to, že nesnáším reakční kanály docela jede, tak ještě, ještě o chvíli Tohle je tak trochu nemorální krádež cizího obsahu a Vychází ze zajímavých dat, hádám se dá říct, speciálně Dark Viper tím evidentně tráví hodně času, dává fakt dohromady prostě ukázky toho, kolik přibývalo lidem odběratelů, když na ně někdo reagoval, dává dohromady grafy toho, jakou video mělo sledovanost, jenže ten problém je, že nikdy se asi... A ah, to je takový, Ty bych řekl, že je takový dost blbě prokazatelný, protože ten YouTubeový algoritmus tohle nikdo reálně neví tolik, jak to funguje nedá moc říct, jestli reálně ve světě, kde by ty reakce nikdy nevznikly, by ten kanál rostl rychleji. Mně to připadá intuitivně strašně nelogický, že když prostě přijde člověk, co reálně tvoří obsah o úplně něčem jiným, jako já nevím, Čech Cloud, který prostě většinou času hraje hry, občas mluví o politice, občas mluví o věcech, který vůbec nerozumí. <laughs> ne, sorry Cloud, já chápu, že během streamu Czech vždycky řekne jakou pič. OK, akorát. Prostě občas je to vtipný, no kňá. To je ten simulátor kočky, takový to, jako že kňá. Tak, je, jak dělají kočky? Kňá. Každopádně mně přijde prostě docela jasný, že tohle by mělo být, už potom hádám na těch jednotlivých Čet, tvůrcích, jestli souhlasí s tím, aby lidi reagovali na jejich videa nebo ne. A samozřejmě bylo by fajn vždycky se dopředu zeptat na svolení, ale <laughs> nikdo to nedělá skoro u ničeho, že ano? Takže já chápu, že lidé, s tyče lach. prostě. Ale já bych řekl, že většina lidí, na který já reaguju, tak jsou s tím v čilu. Třeba Fizi, ten je base tak svině, ten to má úplně v f... p... Ten vždycky, jo, úplně v pohodě, takže Fizi, to je frajer jak svině, tomu, je, tomu to, je, fakt maximálně jedno. bouchal ten je s tím taky v pohodě, ten jediný co, tak mi vždycky říká, že je rád, když na to reaguju s nějakým spožděním, tak říkám jasně, není problém. A... Rod Welden, na to taky často reaguje, ten je s tím taky úplně v klidu. Rod je, Rod je ještě k tomu te, tak, takový frajer, že jednou, když jsem měl problém s copyrightem u jeho videí a byl to nějaký book na YouTube, tak mi to pomohl vyřešit, stáhl všechny ty klejmy a reálně mi právě prostě udělal něco, co vůbec dělat nemusel a pomohl mi s tím vyřešit tady chybu, kterou prostě mohl právě vyřešit jenom on, to já z mé strany jsem neměl moc jak vyřešit a takže to je taky hrozně super a Řekl bych, že většina lidí je, je na to s tím u nás pohodě s těma reakcemi. Potom jsou youtuberi, kteří s tím v pohodě nejsou a když vím, že ti youtuberi s tím v pohodě nejsou, tak na ty videa nikdy nekoukám, nebo minimálně nikdy nedávám na YouTube a, a samozřejmě nalíme si čistého vína, nepíšu dopředu lidem, jestli jsou v pohodě s tím, že na ty videa koukám. Ale řekl bych, že z většiny, řekl bych, že fakt většina lidí, na který koukám, tak uh, už jako osoby navzájem víme a je to prostě v klidu. Jo, třeba Kerry, ten tady reálně sám chodí na streamy a kouká, kouká na ty reakce dohromady s chatem a píše k tomu funny emoty. Tadeáš, ten myslím, někde říkal, že mu reakční kanály nějak nevadí, ale že ty reakce nesedí, že se nedokáže poslouchat, což chápu. Checkloud, no, to, to nereaguje nějak často. Tady vizory, toto jsem teda koukal snad po druhé, takže tam těžko říct. A fakt já bych řekl, že většinu tvůrců, na který reaguju, tak reagují dost často na ty stejné lidi jako dokola. To samý John Marianek a tak. Ten u posledního videa, který má pět hodin, taky vyzýval všechny reakční kanály, aby se na to podívali. Že u větší, fakt jako 90% reakcí bych řekl, že minimálně u mě je jako úplně v klidu. A má upřímně málo, když jsem měl problém s tím, že by to někomu vadilo. Myslím, že se mi reálně stalo dvakrát za Celý dva roky, co to dělám, že s tím někdo měl problém a samozřejmě vždycky jsem ty videa hnedka mazal, a nebo jsem minimálně už na ty lidi dál nekoukal. Samozřejmě chápu, nejdálnější přístup by byl těm lidem napsat dopředu, ano, to chápu, to jsem idiot, že to nedělám, to naprosto to naprosto férově řeknu, jasně, mohl bych to dělat, nedělám to, je to chyba, asi jo, ale. No, nejde tam žádný ale, prostě jsem idiot, takže tak. A řekl bych, že většina lidí je s tím v cajku, to je moje pointa reagují na co se jim chce reagovat. Kdo? Já schválně nechci jmenovat ty lidi. A potom už je na lidech z YouTube, aby si to s nima nějak vyřídili. Upřímně, ono to obvykle není až tak náročný, protože třeba Demež rád, že jo, taky byl tehdy tak trošku naštvaný na Agrela, že mu reagoval na videa moc krátce po vydání a vlastně na každý jedno, který vydal a tak dále, tak podobně. A Agrelu z toho potom nechal, stačilo vlastně říct. Což samozřejmě není ideální způsob, jak nastavit jo, nějaký jo. systém, aby dobře fungoval, ale jak říkám, mě prostě připadá, že většina YouTuberů jako vidí tu hodnotu. V tom, když na ně reaguje nějaký velký streamer, že jo. Zároveň ano, existuje případ, kdyby to asi mohlo být fakt špatný, kdyby reálně někdo streamoval vždycky, když vydám video a reagoval na každý jedno video, co vydám, 10 minut potom, co ho vydám, tak to není úplně ideální, protože prostě reakce by potom mohla reálně vždycky zaštínit to moje video, protože by vyšla prostě půl hodiny po něm, hnedka, co se na ten člověk takhle stihnul podívat. A pokud by ten druhý kanál byl větší, tak je tu solidní šance, že to třeba nějak zabije v tom algoritmu. Eh, nevím, existují takové etické praktiky. Že jo, ohledně toho, jakým způsobem prostě ty lidi na Jo, jo, ale pořád tady v tomhle je to prostě taky hrozně spekulativní v tom, že i přesto, že to je to samý video, tak dost často je to odlišný algoritmus. Ale chápu ten argument v tom, že jasně je tam ta možnost, že toto video může trochu zastínit, když to vydáš fakt jako ráně třeba den potom nebo něco takového. Zase potom jsou věci, jako třeba když se řešilo, kdo je Dana, tak tam jsou reakce, kdy vyloženě lidi na ty reakce čekali, kdy prostě čekali, kdy to v ten den nebo den potom vyjde a koukali na to primárně lidi, co se zajímali o to téma a to původní video už dávno viděli. A zase to záleží při A Reagují, ale nejsou to žádný psaný zákony ani nic podobného, že jo? Je tady právě o to, že by... Takže já, že až reakce na Bouchalova videa, co jsou starý, teďka jsem to chvíli říkal, že Bouchal je se všema reakcemi v klidu, Jenom říkal, že by byl rád, kdybych na, na ty videa koukal uh, s nějakým spožděním. Takže proto já večer koukám na Bouchalovy videa, co jsou třeba dva týdny starý, alespoň. Byste asi měli zmínit ten kanál, ze kterého je video, který právě sledujete. Byste třeba měli poslat odkaz do chatu nebo ho dát na YouTube do té hlavičky. V případě, že chcete nareagovat na toho člověka častěji, možná by bylo fajn si u koupit členství nebo něco takového. Což klautu mě má mimochodem, jenom abychom tady, jo, fakt nechci házet tady na, na vůbec žádný český streamery, mám pocit, že u nás to funguje docela dobře. V zahraničí bych byl možná na občas, no. Abych tak nějak uzavřel, dohromady se nedá moc říct, jestli reakce úplně pomáhají nebo nepomáhají. Pravděpodobně, jo, dává to tak nějak smysl z hlediska nějakého selského rozumu, určitě pro menší kanál jako dostane se váš ksicht, váš obsah před lidi, kteří by se ano, k němu dost ano. možná jinak nikdy nedostali, že ano, protože třeba vím, kolik lidí u Čech Klauda normálně kouká na videa o filmech, že jo nejspíš moc ne. Spoustu z nich dost možná nikdy nevědělo, že na YouTube někdo videa o filmech točí, protože prostě na YouTube třeba netráví tolik času. A tím pádem já bych v tom určitě viděl nějakou aspoň výhodu pro toho tvůrce. A myslím, že reakce, tak jak se dělají u nás, jsou docela dost v pohodě. V zahraničí bych s tím u některých tvůrců nejspíš měl trošku problém, nicméně jo no. Jo, souhlasím, že prostě nahrávat reakce na YouTube, ke kterým neřekneš nic, tak je blbost. A přijde to už mi přijde taky jako zbytečný, že fakt alespoň to minimální tu snahu, co bys tam mohl dát, je, že prostě bys, s ním, bys tomu videu aspoň mohl kurva něco říct, když to jako nahráváš na YouTube a máš to nějaký monetární zisk. Ale tak já vím, že to je hrozně random a že to teďka není jako nic k tomu ultra k tomu tématu jenom to říkám takhle bokem já za mě uh, dokumentární videa co dělám na hlavní kanál což uh, jsou řekl videa často s nějakou přidanější hodnotou tak uh, spoustu těch videí jsou prodělečný a ty videa můžu doslova dělat jenom díky mýmu druhýmu reakčnímu kanálu nebo pokud tohle sledujete na YouTube, tak kanál, na kterým tohle prostě sledujete, jo, tak prostě ty videa můžu primárně dělat díky tomu. Prostě ty reakční videa tě samozřejmě nestojí žádný peníze, uh, můžeš to grindit jak blázen, už vydávat klidně dvě videa denně a prostě díky tomu mám tu příležitost jakožto tvůrce, potom co se týče hlavního kanálu, teďka ještě potenciálně třetího kanálu, který chceme rozjíždět, můžeš, seš o dost víc svobodnej a můžeš do těch projektů víc investovat. Co to je čistě za mě. Vím, že spoustu tvůrců to revenue tahá úplně vodinu, Někdo uh, má hodně silnou merch game, někdo má uh, někdo dost jako hrotí spolupráce, každý to má jinak, ale já to mám primárně díky tady tomuhle kanálu, takže pokud sledujete, tak děkuju, moc si to vážím a bez vás bych tady tyhle věci dělat nemohl, takže Takhle jsem to jen tak mimo chtěl říct a poděkovat. No, to je v zásadě můj názor, ale každý tvůrce má samozřejmě právo na ten svůj. A ještě teď poslední, poslední věc, co k tomu doplním. Všeobecně bych řekl, že hodně lidí ty reakce bere tak, jako takový, bude to znít hrozně parasociálně, ale že se na ty videa jak kdyby podívají s kamarádem. Jo, že prostě vezmou si třeba něco k jídlu, nebo mají nějakou chvíli, podívají se na video a teďka se na to video koukají dohromady s někým. A minimálně je to takový to, že když je v tom videu já třeba něco vtipného, tak se tomu prostě nezasměješ sám. A vlastně se tomu třeba i ten streamer, youtuber chápe, že tam prostě takové, já teďka nevím jak to popsat, ale... Když v tomhle aspektu bych řekl, že to jako může mít i tu přidanou hodnotu. Co to je za stopnutí? Uh, jak jsem to video stopl? A pokud je nespokojený, tak hod musí využít nástroje, který má k dispozici, což znamená... To zní mega smutně. Dobře, já jsem možná podal tak, že to zní smutně, ale prostě reálně není nic špatného na tom, že si pustíš video, kde Borec prostě reaguje na něco a ty se na to video díváš dohromady s ním, poslechneš si, co, co k tomu má říct, a prostě, když je tam nějaký vtipný moment, tak se nad tím teďka uh, v tom motám, jo, ale prostě. Zasměj se nad tím dohromady s tím uh, tvůrcem se na to reaguje, zasměj se dohromady s jeho chatem, pokud je to streamer. Jo, za mě je to prostě fajn. Já dám třeba například, když jsem se u Hyzeta díval na NPC streamy, tak to je něco u čeho já sám od sebe bych se možná pobavil, ale prostě když jsem se na to koukal u Hyzeta na streamu a prostě. Uh, u toho chcípal smíchy, umíral u toho smíchyče, tak mi přijde, že ti to přidá dost jako na energii a přidá ti to dost náladě u toho videa, že prostě když vidíš, že všichni kolem se tomu videu smějou, takže to je něco jako kdyby šel na nějakou komedy show, že třeba někdo tam říká vtipy, kterým sam od sebe by se zakupuje moc nezasmál, ale tím, že se v tom prostředí, kde i to publikum se tomu směje a je tam prostě taková dobrá nálada, tak se díky tomu začneš jako smát taky sám sebe. A to bych řekl, že ty reakce v tomhle dost často jako můžou udělat, že tam dají nějakou takovouhle v dobrým případě tu pozitivní emoci, ale samozřejmě bohužel uh, jsou i reakce, které nešířejí pozitivní emoci a jsou cílený třeba vyloženě na to, aby někoho zajížili, což takové věci se snažím dělat, doufám, že většina lidí to tak nedělá, co dělá reakce a většinou se tam podle mě snaží dát něco jako konstruktivního, aby si z toho každý mohl něco odníst, ale asi tak, abych se už do toho nějak nemotal. A nějakým způsobem třeba v nejhorším případě zkusit copyright strike tomu člověku, co nahrál jeho video znovu, ale chápu, že to je poměrně složitý a nepříjemný, protože ten člověk, který mu dáte tímhle způsobem ten copyright strike, po vás na 90% potom tak trošku jako půjde, že jo? Nebo nechci říct, že vás bude chtít zabít, ale nejspíš si na vás začne trochu stěžovat. Jo, v tomhle je to takový docela debilní, že ty prostě hlavně tomu kanálu dost jako uškodíš klaimem, že tam jsou k tomu ještě nějaký sankce navíc, že máš nějak omezený nahrávání nějakých delších videí nebo streamů, už teďka nevím, jak ty strajky fungují. Ale hlavně ten strike tam je nějakou dobu a když dostaneš tři strajky, tak se ti může smazat kanál. Přijdu vám jeho fanoušci tady blít pod videa, jaký jste nejvěřitelný člověk a tak dál. Proto si myslím, že i na straně jako lidí, co nahrávají videa, by bylo fajn, když vás třeba štve, že někdo jako na vás reaguje nějakým líným způsobem, nebo tak. To byste určitě měli ho zkusit kontaktovat a sdělit mu, že se vám to nelíbí, že chcete, aby toho nechal. Mám pocit, že v 90% těch případů nebude problém k nějaký domluvě nakonec dojít, že jo? Stejně jako to bylo Agrelem a jdeme žrát. Čili to by bylo asi všechno k reakcím. Já vím, že. U momentálně tahle debata neprobíhá, ale předpokládám, že začne, protože vždycky, když se něco začne dít v zahraničí, tak to sem postupně dojde. Takže já si takhle jako, no, Uh, prostě udělám dopředu to video a pohodička, že ano. Díky moc vám všem za sledování, speciálně díky všem lidem z Hero Hero a YouTube členům, samozřejmě můžete dát like nebo dislike na tohle stop nice. video, můžete uh, lajkovat, ne, nevím co, lajkovat, dislajkovat, odebírat psát komentáře, sledovat Kinobox, uh, jo no, dobrý, a díky, ještě jednou, mějte se, někdy příště. Ale upřímně jsem dost překvapený, já jsem teda, když jsem na to video první klikal, tak jsem myslel, že to Meduet bude chtít hrozně moc vyhlásit, ale se, jsem příjemně překvapený v tom, že minimálně mi tak přišlo, že jsem se názorově s tím dokázal dost jako zhodnout, jsem se s tím dokázal zhodnout a hodně fajn, hodně dobře podaný, fakt fajn videjko.